Architektonická soutěž na rekonstrukci spodní části Václavského náměstí má svého vítěze už od roku 2005. Začít může ovšem až nyní, a to díky rozhodnutí stavebního úřadu městské části Praha 1, který vydal stavební povolení. Máme pravomocné stavební povolení, takže v současné době už probíhají některé přípravy na stavební práce. V současné době se připravuje staveniště, to znamená, že budou se dělat elektroinstalace, budou se dělat vodoinstalace, to znamená vodovodní sběrač se bude dělat, a pak kolektory se budou překládat, tak dojde k vydláždění a osazení stromů, tak jak je naplánováno v projektu. Tak já jsem hlavně rád, že městská část, respektive stavební odbor Prahy 1, vydal stavební rozhodnutí o umožnění revitalizace Václavského náměstí, a my v letošním roce, v roce 100 let oslav České republiky, budeme moci konečně začít s rekonstrukcí Václavského náměstí. Architektonická představa vítězného návrhu Jakuba Cíglera počítá především s celkovým prostorovým odlehčením a výrazným sklidněním celé spodní části Václavského náměstí. Chtěli jsme kompresorovat vlastně veřejný prostor pro pěší, pro chodce, a na úkor parkování a průjezdu automobilů. Stavební úřad městské části Praha 1 vydal stavební povolení. Co to znamená pro ten projekt, jak se na to díváte? No, je to fantastická událost, protože po 13 letech od té architektonické soutěže, kterou vypsal magistrát a Praha 1, jsme se vlastně dostali do bodu, kdy je možné začít se stavbou. V první řadě budou vyparkovaná všechna auta, bude ten prostor zkultivován, to Václavské náměstí opět bude sloužit společnosti, bude sloužit jako kulturním aktivitám. Celkem jistě zmizí nežádoucí elementy, které tam kontaminovaly celý ten prostor, zda už přes den nebo hlavně v noci. Takže znovu vracíme Václavské náměstí Pražanům. Celkové náklady na rekonstrukci spodní části Václavského náměstí jsou odhadovány na 150 milionů korun. Rekonstrukce samotná by pak měla být zahájena během několika dní a hotova by měla být ještě do konce letošního roku. Milan Řepka, Televize Praha.